Miláčku, to bude úžasné, až bude miminko na světě. Taky se na to moc těším. Tak takhle tedy ne. Musíme se na to nějak připravit. To jsem ale nevěděl, jak to bude složité. Ze všech stran se na nás řítí samé dobré rady. A já vůbec netuším, co z toho je vlastně správně. Tajana s Petrem a Kubíkem vypadají moc spokojeně. Všichni tři. To by mě zajímalo, jaké je jejich tajemství. Známí jim prý poradili knihy, videokurzy a přednášky Evy Kjedroňové a vypadá to, že jim moc pomohli. Tak to bychom se na ně také mohli podívat, co myslíš? Ale stálo to za to, viď? Víš, já jsem moc rád, že jsme se ovšem poučili dopředu. Vždyť sám dobře vím, že jedině trénink dělá mistra. Na dobrém začátku závisí všecko.